vítám u mojeho videa dnešního. Dnes se pokouším natáčet na můj starý telefon. Doufám, že to bude OK, že se nebudu sekat, protože ten telefon, co jsem měla od Marie půjčené, tak mě to nenabíjelo a viděla jsem, že ta kvalita nebyla ani moc dobrá, tak já se vysnažím to prostě nějak rychle natočit. Dneska bych chtěla vám ukázat to vlastně, co jsem dostala od mojí sledovatelky. Něco málo, abyste viděli, protože jste si o to psali, tak já jdu na to. První, co jsem tu měla, takovou kartičku. Na té kartičce bylo napsané věnování a dopis. To je vlastně soukromé, to vám ukazovat nebudu, jenom ukážu, že jsem tam měla takovou sněhuláčka a můžeme jít na to. Jako první tady šahám, jsem dostala tady tuhle Sephoru. Je to maska na obličej. Já ráda ze Sephory masky vyzkouším. Vypadá to, že to bude nějaká liči maska. Tak jsou za to velice ráda. A zkusím. Jako další tu mám takovouhle masku. To vypadá ta maska jak vlastně krabička od mléka, protože je to vlastně banánová maska s mlékem. Taky na obličení je to nějaká korejská. Jestli se nepletu, tak taky ráda vyzkouším. Takovou masku jsem ještě do ruk vůbec nedostala. A jako další tady mám další masku. Toto jsou vlastně maska na ruce. Vidíte, že tady jsou ruky. Je to pro okamžitou hydrataci. Taky jsem neměla od Balej ještě masku na ruky, ráda vyzkouším. Pak tu mám další masku. A tady tahle maska je s vitaminem B3, taky ráda vyzkouším. A tak je to asi nějaká vitaminová, tak je to asi liči nebo s něčím takovým, tak ráda zkusím. A jako další, tady vytahuju, jsem dostala paletku od Sephory. Já vám na to udělám taky líčení, to je asi tato paletka, tady ta vánoční ze Sephory. Má tu úplně úžasný obal. Tady můžete vidět vlastně, jak ty stíny vypadají. A slibuju, že s tuto paletkou udělám nějaké líčení. A jako další, tady moje sledovatelka ví, že mám ráda svíčky, tak tady jsem dostala takovou luxusní svíčku. Jsou to nějaké andělské Vánoce, tak mám, všecko tady ladím do červena, tak jak ještě tady vypálím tady tu svíčku, co mám, tak si ju tu dám a vyzkouším, jak bude vonět. Je to nějaký citron a jedle balzámová. Tak určitě tady tohle bude vonět vánočně. A jako další tady vytahuju čajík od Leros. Je to na usínání, aby se mě dobře usínalo. Máte tam nackonopí, květ vlčí, homáku, květ heřmánku a květ ibišku. Tak jsou ráda, tak tady tohle ráda vyzkouším. A jako další beru další čajík. Tady tohle, tento čajík vidíte, že je na imunitu, taky s bylinkama. Já ty bylinné čaje mám ráda. Je tam heřmánek, skořice,
Pak je tam černý bez a kořen echinací a plod kardamonu. Tak určitě vím, že tady tohle bude dobré a já za tady tohle děkuju. Já vyzkouším a potom řeknu, jaké to bylo vespotřebováno. A jako další tady vytahuju tady tohle mídelko. Tady tohle mídelko je od Nivei. Tady tohle mídelko je na procitlivou pleť. A je to určitě vlastně na vyčištění pleti, protože jak se dívám, tak to mídelko je černé, tak ráda vyzkouším. A jako další tady vytahuju rtěnku Huda Beauty. Od této značky jsem ještě nic neměla, tak jsou ráda, že se mě ta rtěnečka dostala do ruk, že ji vyzkouším. Já bych vám to ukázala, ale se do toho nemůžu opět dostat, už jsem se do toho dostala. Tady ta rtěnečka vypadá takhle, strašně se mě ten obal líbí. Vlastně rtěnečku mám takovou, ona je krásná, takové rtěnky používám. A ještě se mně na této rtěnce líbí, že vlastně máte magnetický obal, že se vám to samozřejmě zavře. A je to super, že když to hodíte do kabelky, že se vám to nikde v kabelce neotevře, tak tady tohle paráda. Jako další tady vytahuju další tekuté rtěnky. Je to vlastně, jsou to dvě, tady vlastně je tekutá rtěnka dvojka a jednička je asi nějaký ten lesk, aby vám to drželo na těch. Vyzkouším, od Max Factor jsem ještě nic neměla, tady píšou, že to má vydržet 24 hodin, vyzkoušíme a řeknu vám vespotřebováno. Já mám milou kosmetiku a já ráda vyzkouším nové věci. A tady šahám po dalším. Tady šahám po... Jsou to vlastně... Je to difusér. Je to vlastně vůně. Je to flaštička s těma tyčinkama. Asi neuvidíte. Tady je to tak nezaostří. Já to používám, tak já si to dám ráda na chodbu, protože na chodbě mám tady takovou poličku, tak ráda si to tam po Vánocích dám. Já za tady tohle děkuju, já ty difuzéry a svíčky a vůně mám ráda, tak já to ráda vyzkouším. Dostalo se mě po první do ruk. Nikdy jsem neměla značku Benefit. Dostala se mě do ruk tady tato mini tvářenka. Tak jsem ráda, že můžu tady tuhle značku vyzkoušet. Já už jsem se dívala. Ta tvářenka ke mně krásně pasuje. Není moc pigmentovaná, je krásná. A pak vám ji při líčení představím a ukážu. Já děkuju, opravdu moc děkuju, že tady tyto značky můžu vyzkoušet, protože na tyto značky bohužel teďka jako finančně nemám, že bych si šla koupit něco takového drahého do Sephory. Tak ráda to vyzkouším prostřednictví takové. A tady mám od Sephory tři černé pásky.
jsou výborné, já už jsem jednu zkoušela a jsou parádní. Až tady tyto pásky v Sephoře uvidím, tak si je znovu koupím. Je toto úžasná věc. Děkuji za to, že jsem tady tohle mohla vyzkoušet. Ještě mě Ježíšek přibalil. Tady tohle odbalej, desinfekci, já tady tohle nosím všude a jsou velice za to ráda, jak v kabelce to mám, v práci jsem to měla, když nemám po ruce vodu, když nemám po ruce vodu, nebo nemám si kde umýt ruky, nebo ve vlaku prostě, tak si dám kapičku a zdesinfikuju si ruky. Týkaj v, tady v tomto dnešním období se to opravdu hodí, protože víte, že je období koronaviru a že vlastně, že tady tohle je furt potřeba a furt to musí mít člověk u sebe. Další vytahuju. Je to Rehab, je to vlastně sérum na řasy a na obočí. Tady tohle, taky tuto značku jsem v životě neskoušela. Tady tato značka je od Revolutionu. Ani u nás ve Stojanu jsem tady, já vám to ukážu, tady je Revolution. Ani u nás ve Stojanu jsem prostě tady toto sérum neviděla. Tak ráda vyzkouším, opravdu vyzkouším nové věci. Já opravdu, opravdu ještě jednou za všechno děkuju, že se mě takové věcičky dostaly do ruk, že to můžu zkusit. A já vám v zápětí potom ve spotřebovanou řeknu, jak doporučím dál, jaké to je nebo není. A jako další tady vytahuju sprcháč. Já za tento sprcháč moc děkuju. Já jsem si ho před Vánocama chtěla koupit. Já tady, je to limitovaná edice. Já mám od této značky pěnu na holení, tak jsem ráda, že můžu vyzkoušet i sprchový gel. Jsou za to velice ráda a já se s balea sprcháčama umývám a hodně se s nima umývám a jsem ráda za jako každý nový sprcháč. Mně se na těch sprcháčích líbí strašně ten obal a já jsem šťastná jak blecha, když dostanu tady tohle. Ještě tu mám sestřičku k tomu, tekuté mydlo. Já to tekuté mydlo dám do koupelky. Já se s týmato mydlkama strašně ráda umývám. Mám tam teďka i nějakou podzimní, tak tam šoupnu. Potom tady tuhle. Je to vlastně nějaká limitka z vůně třešní a santalového dřeva. Tak tady tohle kombo bude stejné. Tak se těším aj na vůni, aj na umývání. Pak vám řeknu, jak to vonilo, jaké to bylo a děkuju. A tady jsem vlastně ještě od Balej dostala tělové mléko. Je to pro suchou a namáhavnou pokožku a je to z vůní ořechu s mandlovým olejem a z vůní ořechu, marula, tak jsem ráda, že se mě tady tohle dostalo do ruk, že tady taky tohle můžu vyzkoušet. Já jsem kolem tohoto chodila před Vánocama, ale vzala jsem si odbaly takovéto veliké světle modrunké. Já už to budu mít za chvilku vypotřebované, tak vám ve spotřebovanou řeknu, jaké to bylo. Jestli to stálo za něco nebo nestálo, můžete se těšit na recenzi a pak hned, až tady tohle vypotřebuju, tak si to dám do koupelky a budu tohle ráda používat. A ještě tady mám vlastně do té lampy zimní večer.
je to ty oleje, já si vlastně do té lampičky přidávám kapičky, tak budu taky ráda a uvidím, jak to bude vonět. Já za tady tohle děkuju, že můžu vyzkoušet něco nového. Je to nějaká značka? Nějaká Nicilis? Tyla. Nevím, ještě jsem tady tuto značku nikdy neviděla. Jestli víte, co je to za značku, tak mě to napište, aby toho zase neskomolila. Nobilstyla, nebo tak nějak. Ráda vyzkouším a pak řeknu ve spotřebováno. A ještě tady mám řasenku. Jsem dostala tak od Max Factor. Já tady tu Max Factor značku nekupuju. Je to nějaký Lagerville. Tak ráda vyzkouším řasenku. Můžem si ho vyzkoušet do videa jako na porovnání. Jestli budete chtít, napište mě do komentářů. Já to s váma ráda vyzkouším a napíšu první dojmy. Nenapíšu, ale řeknu vám první dojmy, jaká ta řasenka vůbec je. A velice hezká. A jako další tady mám moju oblíbenou Maybellinku. To už můžete u mě znát. Já tady tuhle Maybellinku používám furt do kolečka. Je to ta Superstar Matte. Já tady tuhle používám furt. Já jsem ji měla hodně, teďka jině něco pobrala Marie, tak jsou ráda. Zrovna tuhle mě vzala Marie, tak jsou ráda, že mám další. Dcera si je oblíbila, taky se s nima maluje, tak jsou ráda, že se mě dostala tady tahle krásně do ruk. A jako poslední, tu mám už něco na zub. Dostala jsem vlastně tady Dolce Gusto, kapučínové a dostala jsem tady Dolce Gusto moje nejoblíbenější latte macchiato. Já za tady tohle moc děkuju, já tady tyhle kafička furt piju do kolečka, mám je ráda a opravdu za tady tohle děkuju. A jako poslední jsem dostala tady něco na zub. Tady jsem dostala čokoládku, teďka je vlastně aj prostě na uklidnění nervů a kolem všeho, co se děje, tak si ráda, až vlastně tady dojím ty moje napečené cukroví, tak si ráda po novém roku kokínko dám, protože teďka je vlastně, jak mám napečené, tak je toho moc, tak toto se bude po novém roku hodit, až nebudou mě napečené cukrovy. Tak to by bylo z mojeho balíčku všechno. Já ještě moc jedenkrát děkuji mojí sledovatelce Lucince za krásné věci, za krásný balíček. Já si toho moc cením, já si toho vážím a děkuju. A jestli se videjko líbilo, zanechte odběr, zanechte like a já děkuju opět za nové odběratele a budu se na vás těšit u dalšího videjka. Ahoj!